Co všechno přežijou tyhle sluchátka? Level 1. Papuč. Level 1 docela ještě přežili, ale asi už by nefungovali. Můžeme jít na level 2. Level 2. Kladivo. No, takže sluchátka se po druhém levelu už docela rozsypaly, ale můžeme jít na level 3. Level 3. Sekera. Level 3, no to už úplně nepřežili. Dráty useklej, je to v háji, můžeme jít na level 4. Level 4, motika. Level 4, sluchátka už moc nepřežili, museli jsme to tady všude hledat, ale můžeme jít na level 5. Level 5, krumpáč. Takže po levelu 5 jsou sluchátka úplně na padrť a tohle je konec videa, dejte like a odběr a čau.